Tak, jsme tu. První záběry na naší nový GoPro Hero 3 Plus. A jsme v Španělsku, dorazili jsme na trať, kluci italský už to tady dávají, je krásně, svítí sluníčko. A my se jdeme oblíknout. Tak první session úspěšně za náma, všichni jsme to trefili, všichni jsme v pořádku, teď si jdeme na nějaký zdravý španělský oběd, jo, co tady vaří kluci. El pollo de España. Ještě že moc nejím maso, speciálně v tréninku je to úplně ideální strava. Tak, oběd byl fakt super, zdravý a lehkej a my jdem zase. Tak máme tu další den, druhý den v naším tréninkovém španělském areálu Castellar. Vyndali jsme motorky z auta, teď je trochu přitáhneme všechny šroubky, aby nám neupadlo třeba přední kolo, což by bylo nemilé. Usušíme trenýrky, bratra, jak to tady dává, mechanik, par excellence, Vesa by mohl závidět. Yes.